Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás za galerii Art na výstavě Miloslava Chlupáče. Jehož krásné obrazy visí tady všude kolem vás na stěnách. Když dovolíte, nejdřív bych předal slovo mistru Štěpánkovi, který by, protože jsou to krásné lyrické obrazy, tak by zahájil básní, potom by se osobní vzpomínkou přítel mistra Chlupáče, pan docent Šetlík, a potom pan doktor Machalický by promluvil a uzavře vlastně ten první blok vernisáže, uzavře zase mistr Štěpánek druhou básní. Takže, pane mistře, prosím. Josef Čapek, obrazy. Tak modrý jako ta obloha, tak modrý obraz chtěl bych udělat. Jako jsou modré dětské hry, jako domova kouř modraví, tak jako radost nebo štěstí bývají. Obraz jak nebe, na kterém bílé mráčky plavou, modrý jak nebesa nad mojí hlavou, to nebe opilé svou azurovou slávou. A ještě jeden obraz chtěl bych udělat, rudý, tak jak náhlá radost je, bílý jak barva míru, skonejšení, pokoje. Bílý jak stálost, rudý jak vášeň žhavá, obojí spolupak, jak velká sláva, tak jako výkřik radosti a díků vzdání, za splnění těch nejvroucnějších přání a jako slavnost, jako svátek všech, po mnoha zkouškách zlých a bolestech, co něha míru je a co války běs, to vše by na sobě ten obraz nes. Co vlastní úděl byl a co je dějin proud, to vše bych též tam chtěl obsáhnout. Co krásy malé obrázky tají, o čem vypovídají? O slunci pohádkových vyprávění, o malířově čarokrásném snění, o stříbrném větru dotýkání, o krásné, smutné jedné paní, kterou jsem potkal v životě, o vlaštovkách na drátě, o kvetoucím heřmánku, forzíty, o prošlých dnech, o čase, který žijí, o divukrásných cestách z cest, o měsíčné noci plné hvězd, o krajině lidských přání, o vroucí lásce malíře k malování. Děkuji mistru Štěpánkovi a poprosím pana profesora. Milé dámy, milí pánové, je to bohužel už jsem pamětník, pro pamětníky neuvěřitelně příjemná věc zahajovat výstavu, tak říkajíc, jednoho z nás. Vytvořila se z nás generačních souputníků skupina, já bych řekl, prostě i parta, která si dobře rozuměla a vzájemně se podporovala. Ale měla svého patrona a tím patronem byl Miloš. Miloš, který se vyučil kameníkem za války, tak potom podivnou náhodou okolností, když za války zápasil s dlouhodobou nemocí, tak maloval.
místo kameničiny. A maloval rád a jeho malování sledovali jeho noví přátelé z pražské výtvarnické obce, kterým nosil svoje obrazy, aby je viděli, posuzovali a hodnotili, to jest, aby ho povzbuzovali. Po konci války, přesto, že patřil k těm starším podle data narození, tak začal studovat na umělecko-průmyslové škole. Zasloužil se o to, jako představitel studentů, že byla povýšena na Vysokou školu umělecko-průmyslovou v roce 1946. Ale navíc v ateliéru Josefa Wagnera, bez pochyby lyrického sochaře, nalezl ideální prostředí. Přátelství, opět přátelství se Zdenkem Palcrem, s oběma Janouškovými, s Olbramem Zoubkem, Evou Kmentovou a dalšími, jimiž byl uznáván s takovým poukazem, no on je starší, on tomu víc rozumí. A v skutku rozuměl. Neboť když v ateliéru proti jaksi přání jejich milovaného kantora Václava Nebeského a je názvu jeho výstavy Od Gutfreunda k Wagnerovi, tak právě ten ateliér vyhlásil heslo kontradikční. Od Wagnera ke Gutfreundovi. To byl prostě program moderního sochařství. A teď k Miloši Chlupáčovi. Neuvěřitelně skromný umělec, takového snad měl podobného jedině v Jiřím Jónovi, a neuvěřitelně moudrý a vzdělaný. Když jsem se ho jednou ptal na jeho umělecko-historické znalosti, což mě samotného pochopitelně z hlediska řemesla zajímalo, tak říkal, víš, poprvé jsem dostal lekci ve Francii. To bylo před válkou, kde díky kulturnímu prostředí, v němž vyrůstal, otec byl kantor pro studia řecká a latinská v Benešově u Prahy, tak měl ideální základ. Oni podpořili tu cestu Chlupáčovu do Francie a říkal, a tam jsem si přečet o tom, co je moderní umění. Ne pro tu modernost, ale proto, že otvíralo cestu ke 20. století. A my jako umělci na to 20. století musíme odpovědět. A Miloš odpověděl. Ve svých sochách, u nich se přihlásil k antickému, především řeckému dědictví, a ve svých obrazech, které opřel o zrakové dojmy a ještě víc o svou fantazii. Vždycky moudrý, když zakládal skupinu Máj, a potom, když se stal spontánně předsedou bloku tvůrčích skupin, což byla vlastně odbojná organizace proti vševládnoucímu svazu výtvarných umělců. Potom, když se tato vrstva
dostala ke vládnutí ve Svazu výtvarných umělců jen na chvilku 64 až 69, tak byl už jenom poradcem a rádcem a hlavně s velkým gustem jezdil na mezinárodní sochařská sympózia, která se sochařem Uhrem slovenským založili i u nás na Slovensku v Vyšných Ružbachách. Pak mu samozřejmě oficiální režim zabraňoval ve veřejném vystupování, ba v uplatnění jeho umění. Teprve v 80. letech zásluhou Jugoslávců, přesněji řečeno Slovinců, se opět mohl zúčastnit sympózia v Portoroži a najednou tam vyrostla opět jeho socha, která všechny oslovila. Ale doma pracoval na sochách pokud možno pořád. Ne doma, v lomech, protože miloval taj direkt, neboli přímé tesání sochy z bloku kamene, a když byla zima, byl doma a maloval. Měl obrovskou oporu ve své ženě. To bylo také důležité, protože měl ideální zázemí. Prostě člověk laskavý, moudrý, ba vznešený a přitom strašně skromný. A kamarád, na kterého byl vždycky spoleh. Promiňte tyto osobní vzpomínky. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme panu profesoru za hezký a působivý projev a vzpomínku a poprosil bych doktora Machalického. Vážení hosté, já bych rád něco jenom k této výstavě a také k umělcově dílu. Miloslav Chlupáč navázal nejen na některé z minulých epoch, ale také na kubismus a meziválečnou avantgardu. Jejich odkaz dokázal osobitě rozvinout, došel k projevu, který se přirozeně vřadil do dobových uměleckých proudů poválečného období. V sochařské tvorbě užíval různé druhy kamene, který volil s velkým citem. Došel ke krajnímu zjednodušení tvarů, až na samotnou hranici abstrakce, kterou však nepřekračoval. Vytvářel sochy pro exteriéry i interiéry, směřoval k velkorysému vyjádření oproštěnému od všech zbytečných detailů. Uměl pracovat s měřítkem, s prostorovými vztahy, byl zván na nejrůznější sochařská sympózia v evropských i dalších zemích. Sám, jak již bylo řečeno, některé akce i organizoval. Jeho malířská tvorba je stejně důležitá jako sochařská. Dozrávala ve 40. a 60. letech, vyrůstala z prostředí, kde se prolínaly progresivní i tradičnější umělecké proudy. Brzy se v ní začalo projevovat romantické cítění spolu se smyslem pro poetické vyjádření. Malířův charakteristický rukopis se plně vyhranil již v 60. letech. Stále směřoval ke zjednodušení tvarů a zároveň ke zvýraznění celku. Jeho projev se vyvíjel přirozeně bez náhlých změn, poznáme ho na první pohled, i když byl blízký některým výrazným osobnostem našeho i zahraničního umění. Originálním způsobem rozvinul odkaz Karla Černého, sdílel jeho smysl pro co nejčistší formu a zároveň pro citlivé zachycení krajinné atmosféry.
Půvabná jsou i zátiší zobrazující nejobyčejnější předměty, se kterými se každý den setkáváme a která tvoří neoddělitelnou součást našeho prostředí. Miloslav Chlupáč navázal i na evropský magický realismus, kterému se blížil způsobem stvárnění exteriéru i interiéru. Tato výstava zahrnuje obrazy z období 40. až 90. let s důrazem na poslední 2 zmíněná desetiletí. Některé z obrazů byly publikovány, mnohé byly zařazeny do důležitých tematických výstav. Pocházejí z významných a spolehlivých sbírek. Výstava přináší vedle kvalitní kolekce obrazů i několik typických drobnějších soch z umělcovy pozůstalosti. Kolekci doplňují i kresby a grafické listy. Výstava představuje komorní, ale soustředěný a ucelený průřez umělcovou tvorbou. Stává se příležitostí pro sběratele, jimiž je umělec v posledních letech stále více vyhledáván. Děkuju. Děkuju panu doktorovi za rozbor mistrova díla i za jeho postřehy. A poprosil bych mistra Štěpánka o verše. Vítězslav Nezval, Stesk. Stýská se mi po tvém zamávání ruky, který mi přeješ už z dálky dobrý den. Z dálky, z balkónu, přes pouliční zvuky, aut a klaxonů, než vyjdeš ráno ven. Stýská se mi po tvém jitřním pousmání, po tvých očích, které přebrodily noc, po tvém vykročení z domu, po tvé dlani, s níž mě přicházíš tak vlídně na pomoc. Stýská se mi po tvém raním políbení, při němž dotkne se mých úst, mých rtů tvůj ret. Po tvém polibku, jenž uvede mne v snění, po tvém polibku, jenž voní jako květ. Stýská se mi po tvých ebenových vlasech, uvázaných v uzel nebo na kštici, jak je nosívaly ženy v dávných časech, jak je nosí sosna, bouři věštící. Stýská se mi po tvé cizokrajné pleti, pleti bez ruměnce, bez pich, ze zlata. Po tvém hravém smíchu, jaký mají děti, vodní vášky, skotačivá kůzlata. Stýská se mi po tvém prvním raním slově, po tvém hlase pouličních zpěváčků, po chvíli, kdy vyřkneš sněhou křišťálově nekonečně něžné slovo miláčku. Stýská se mi po tvé sebejisté chůzi, po tvých vláčných gestech vlitých do paží, jaké mají víly tanečnice můzy, ať se o ně sami nikdy nesnaží. Stýská se mi po tvých smějících se zubech, jež se třpití v běloskvoucím defilé, jako šperky ve vitrínách, lampy v klubech, po tvých zubech, které jsou tak spanilé. Stýská se mi po tvých ramenou a bocích, něžných jako prosté slovo miluji, které se mi denně v bezesných mých nocích ve své náměsíčně kráse zjevují. Stýská se mi. Po čem víc a po čem méně? Stýská se mi po tvém světle měsíce. Stýská se mi po tvém romantickém jméně. Po tvé lásce stýská se mi nejvíce. Děkuji mistrovi za nádherné verše a nádherný přednes.
Myslím si, že obě dvě básně vybral velmi citlivě vzhledem k tématu, vzhledem k obrazům na zdech i vzhledem k mistrovství malíře. A teď mi dovolte jenom několik, nebojte, jenom několik slov jako galeristovi. Tato galerie funguje zhruba asi 20 let a aukční síň. Obrazy sbírám ještě asi o 10 nebo o 15 let déle. Ale teprve asi před 10 lety prodali jsme jich tisíce, ale teprve asi před 10 lety jsem se setkal s prvním obrazem mistra Chlupáče a přiznám se, že od té doby mě pronásledovala taková utkvělá touha vidět soubor jeho obrazů a uspořádat mu výstavu. Nechci se vracet k tomu rozboru jeho díla, daleko kvalifikovanější odborníci o něm teď mluvili. Chci jenom říct, že obdivuji na obrazech mistra Chlupáče lyriku, půvab, snivost, barvy. Ty barvy na rozdíl třeba od Karla Černého, kde ze začátku možná našel to původní signum, se vlastně vzdálili úplně jinam do optimismu, do lyriky, do naděje. Obdivuji jeho krásné akty i modrou barvu, pro něj tolik příznačnou v poslední době, kterou vlastně změnil z modré barvy většiny malířů, kteří je používají na nebe a jako dekorum, vlastně na prvek, který mluví, který dokresluje, který vytváří. A teď mi ještě dovolte, abych poděkoval za mimořádnou laskavost a ochotu s výstavou, touto výstavou synovi mistra Chlupáče, panu inženýru Chlupáčovi. Děkujeme moc. A současně také, abych poděkoval velkému sběrateli, snad největšímu sběrateli Miloslava Chlupáče, panu Steinerovi, který nám zapůjčil řadu svých pokladů. Dámy a pánové, teď zase budu chvilku mluvit jako galerista. Sami zjistíte brzy, že sehnat a koupit kvalitní obraz Miloslava Chlupáče je dneska už daleko těžší, než sehnat některé vyhlášené velikány a mistry. Když se podíváte na poslední aukční výsledky, zjistíte, že se prodávaly za 200 000, 300 000, 400 000 a určitě to není konec. Ale teď už prosím se podívejte a dívejte, prohlížejte ty krásné obrazy, které tady visí na stěnách, abyste si užili líbeznou hru barev, lyriky a tvarů. A já vám všem děkuji za to, že jste přišli. Děkuju vám a považujte prosím vernisáž za zahájenou. Vepředu je občerstvení.